V sobotu 3. prosince se na Slezském náměstí v Bílovci uskutečnil tradiční mikulářský jarmark. Oproti minulému roku, kdy už vládlo zimní počasí, nebylo letos po sněhu ani památky. Počasí však nebyla oproti loňskému roku jediná změna. V minulých letech během jarmarku pravidelně probíhala výstava dětských prací v objektu školy na Slezském náměstí. Škola se však přestěhovala a s ní zmizela i výstava. Rovněž kultura prodeje se letos zlepšila. Svou jarmareční premiéru mělo 5 nových dřevěných stánků. K mikulášskému jarmarku neodmyslitelně patří Mikuláš se svou družinou. Ta byla letos velice početná. Mikuláše doprovázelo 6 čertů a 5 andělů.